Ale podívejme se, jestli pak to není Pommy Potter. A podívejme, jestli pak není Snape Freud. Hej, Snape Freud, hej. Co je? Jste jako, Jsem jabko. jo, jablako dobrá. Hej, Snape Freud, jděte se, nějak se nás zčervená. Dost tvých hrátek, Pommy Potře. Ovoce jehož název se neříká, by si s tebou ráno promluvil. To, co už název se neříká, vy jste plesní morda. Je pošetilé to říkat nahlas. Dobře, tak to budu muset asi zaspívat. Plesní mord je plesní bák, má smrknout za kalhotách. Působivé, Pommy Potře. Hej, kdo to je? Jsem to já, ovoce jehož název se neříká. Spíš ovoce už tam chybí. Neboj se, Pommy, nebudeš čelit plesní mordovi sám. Co? Nikdo z nás nemá nos. Pommy, nikdo z nás nemá nos. Počkat, tak jak to nemáš brejle? Přilepený. Můj pane, právě jsem přes vás chtěl předvést ty lekřeny. Hej, nejsem křence pomeranč. Ticho! Avada kedavra! Neboj se, Pommy, nebudeš čelit plesní mordovi. Ježíš, takhle se vám vrba nehraje. Pommy Potře, den, na který jsem čekal. Neboj se, Pommy, nebudeš čelit plesní mordovi sám. Popravdě bude želé na vás. Fuj, nesnažím moc žádný. Pommy Potře, den, na který jsem čekal. Den, kdy se ukáže, které ovoce je nejmocnější mezi kouzelníky. Je to kiwi? Cože? Ne. Je to broskev? Ne, tohle není typovačka. Řepku na kalhotách? Co? Řepku na kalhotách, to tam říkal. Víš to, au! Cože? Ne. To není ani ovoce. Vždyť to není ani ovoce. Hej, nebo nekyselý jak jabko. Ne, to nejsem. Počkat, jak víš, že jsem byl jabko? No, přišel měčík. Hej, kdo to jsem? Zdraví. Pommy Potře. Prostě signál se zpátky. Popravdě, Pommy, pořád jsem mrtvej. Tak počkat, když jste mrtvej a mluvíme spolu, to znamená... Pommy Potře. Ber to jako jakési zastavení času, které tě naučí lekci. To nejdůležitější, kterou se naučil za celý svůj život. Říkáte něco? Pommy Potře, musíš velmi a velmi dobře poslouchat, aby si přemohl ta plesní morda a zachránil své přátelé. Musíš zkrátka... Hej, citronále, no, teď se asi nikdy nerozumí. Počkat, co to je? Jsem ti porážky plesní morda. Teď, když je Pommy Potter pryč, už mi nic nemůže stát. Stát? Teď jak mě nemám nohy. To je nemožné, jak jsi to dokázal? Hej, plesní mordě, hej. Co je? Jablaka dobrá. Ty jsi to dokázal. Udělal si mě opět čerstvým. No, prostě náda bylo, že jestli tě chci dostat, musí na tebe být hodnej. No, starý citrnát byl moudrým ovocem. A teď tam bylo, že jestli tě chci dostat, teda, že taky tam bylo, že jestli tě chci dostat, musí na tebe být hodnej. Ne. Špatně. Jsi taky říkal, že když... Jo, a taky říkal, že... Když na tebe budu hodnej, že si nevšimneš. Čeho si nevšimnu? No, že... Zvládnu si to, Pommy. Jo.
No jo, český jsem to. Když už je povštěn, dáme to žele. A